Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal u dnešního videa, který vám vlastně ukážu, jaký návazec jsem používal v tom posledním videu Kapři ve větru. Je to vlastně návazec na takzvané těžké nástrahy. Vlastně všechny návazce, co jsme si prozatím ukazovali, tak byly hlavně na nástrahy plovoucí. Tohle to je vlastně velice dobrý návazec, jak na bojlíz, tak na kukuřici. Víte, že enormně rychle se otáčí, zapichuje, okamžitě reaguje. Je to vlastně jeden z nejrychlejších návazců vůbec. Zřejmě obrovská výhoda, ta, že ta nástraha vlastně má velkou možnost pohybu. Tím pádem vlastně ten háček okamžitě zkouší chytit v tlamce. Víte, že vlastně můžeme to i takhle roztočit a popotáhnu a okamžitě to mám v prstě. Takhle to vlastně vypadá, když to vlastně natáhnete. Funguje to velice úspěšně, vyndal jsem na to 3 ryby, jedna mi bohužel spadla, ale to už se stane, občas se ta ryba prostě nezasekne, chytí se jenom z kraje tlamky a potom to vyskočí ven. Takže si to půjdeme ukázat, jak to vlastně navázat, abyste si to taky mohli zkusit. Takže začnu tím, že si vlastně uříznu vlastně nějakých 25 cm ty šňůrky. A vlastně na jednom konci si takhle asi těch 8 až 10 cm oholím. Takhle to stáhnu. A vlastně vezmu si ten háček. A vlastně úplně jednoduše ho jenom uvážu. Nebudu ani dělat smyčku, jenom takhle. Jo. 3, 4, 5, 6, a mých 7. Tak, a to vždycky protáhneme. Samozřejmě tady ten tancourek je nejlepší zapalovačem zatavit, až po tom, co nasadíme rovnátko. Pěkně si ho tam takhle vyrovnejte. Dejte ho kousíček dál za ten uzlík, aby vám to vlastně nedělalo zbytečnou neplechu. Tak, je to krásně rovný. Teďka vlastně tady ten kousíček ty šňůrky takhle ještě stáhneme dopředu. Asi tak 3-4 cm. Vidíte, to tam udělá takovejhle smotek té gumy. Tam vlastně potom buď to dáte brok, anebo tam dáte plastické olovo, doporučím to plastický, hezky se to na to přichytí. Samozřejmě, když dáte brok, tak ho musíte dát před to, protože tady by vám spadl. Tak, další vlastně krok, co uděláte, odstraním z toho háčku. Musíme tam vlastně dostat jeden ten stopér. Takže ho tam opatrně navlíkneme. A ten vlastně dáme až semhle, takhle nahoru. Přibližně až k tomu uzlíku. Tak, když vlastně tam ten stoper máme, tak takhle tu šňůrku zapečeme. Zase necháme si tam takový jenom maličký ždibec. A teď vlastně na to musíme natáhnout ten kroužek. Ty kroužky se docela dost zle chytaj. A už tam bude super. Je potřeba ho tam takhle natáhnout. Vidíte, už jsme ho tam dali. A teďka vlastně dáme ten druhý stoper. Takhle. Tak a ten druhý stoper vlastně přijde přibližně, abyste to viděli, někam semhle, přibližně do půlky toho obloučku, by nám ten kroužek vlastně mohl takhle, když se na to podíváte, tak abyste ho měli vodorovně vlastně
aby přesně byl do roviny, přibližně v 50% toho obloučku. Teďka přijde ta těžší část, teď tam vlastně budeme muset k tomu přivázat nástrahu. Plně jednoduše vezmeme takhle nějaký bojlí z kukuřice, já jsem posledně použil kukuřici, bylo to velice úspěšný. A teďka použiju tady tu kuličku bojlí. Zřejmě uděláme si na šňůrce plně jednoduchou smyčku. Takhle jenom. Nedělejte ji zbytečně velkou, jen aby to bojlí přidržela. Tak, to bude ono. Mě odřízneme. A teď to bojlíc vlastně na tu smyčku dáme. Tak. Natáhneme. Dáme zarážku. No pojď. Vůbec se jí tam nechce. Smí trošku přetočit. Tak, super, už tam půjde. Tak a teď vlastně do toho bojlí zatlačíme. Tak. Teďka další krok, co vlastně uděláme, je, že to bojlí k tomu kroužku musíme přivázat. Samozřejmě, čím blíž háčku to dáte, tak tím víc ryb to bude chytat, protože to bude méně a méně selektivní. Ale ukážeme si to. Takhle, když to vlastně dáte, tak to tak vám to vlastně chytí, dá se říct, úplně všechno. Viděli jste, že měl jsem jenom kukuřičky dvě a dokázal jsem chytit i ty menší ryby. Zřejmě, když to dáte třeba takhle dál, tak už od menších ryb se většinou záběru nedočkáte. Tak já to uvážu takhle, vlastně jenom klasickým uzlíkem to tam uvážete. To táhneme. Třeba samozřejmě v nouzi se dá i použít obyčejný nějaký provázeček, kousek vlasce. Tak, je to hotový. Jenom trošku praxe a na chvilku to máte. Tak, uřízneme. A vlastně tento návazec máte hotový, teď už pouze přidáme plastické olovo a ukážeme si, jak to vlastně funguje v praxi. Takže takovýhle kousek plastického olova, takhle si to splácnu a vlastně dám to tady na ten smotek, který mi vznikl. Takhle. Tam to hezky vymodelujete. Samozřejmě, kdo nemá, tak dá brok, bude to fungovat stejně. A ten tmel je docela opravdu dobrá věc. Tak. Víte, máme hotovo. Teď už nám samozřejmě nezbývá nic, než natáhnout si tu trubičku proti zamotání. Zavážeme na obratlík. Jenom obyčejnou smyčkou. Tak. Nasadíme. A máme to vlastně hotové. Většinou tady ty kousky, ty konce nechávám přesahovat, nebo samozřejmě můžete i zatavit. Tak, je to hotový. Teď už vlastně jenom vidíte, že okamžitě se to stáčí. Vlastně ve vodě to funguje tak, že vlastně ta ryba to nasaje, samozřejmě tohle to přidrží,
a vidíte, že ten háček se okamžitě otočí, srovná. Vlastně měl jsem 4 záběry, z toho jsem 3 ryby vyndal z vody, takže spokojenost, jedna mi spadla, ale tak občas se prostě stane, že se ten háček chytí špatně, opravdu jenom úplně to na kraji a prostě ryba ho vyplivne, nemyslím si, že by to bylo návazcem. Takže okamžitě se přetáčí, protože vlastně ta těžká nástraha, co tady máte, tak vlastně to stahuje pořád dolů, tlačí, může vlastně fungovat, ryba to může vcucnout, natáhne si ten háček, může si to i takhle ještě předvíst, kdyby to byla třeba plovka, tak by to vypadalo takhle, vlastně ryba to vcucne a okamžitě to má ve spod tlamy. Že tady rozhodně ten návazeček ještě si v létě pořádně zkusím, třeba s dvouma koulema. Myslím, že má opravdu potenciál, hlavně na ty těžké nástrahy. Takže je to vlastně jednoduchý a zvládnete to úplně sami. I pokud jste dokoukali až sem, tak moc děkuju. Samozřejmě pokud dáte like, budu moc rád. Případně kdo ví přímo název tohohle návazce, tak ho prosím napište do komentáře, my jsme věděli. Protože já jsem jenom našel, že je to vlastně návazec na těžké bojlí. Takže budu vám moc vděčný. Se s vámi rozloučím, poděkuju vám, že jste se dneska dívali a naschledanou.